Zdravím lidi, já jsem Martin Rota. A já jsem Patrik Kořenář a tohle je NetPuls. The couple that yogas together stays together. Hashtag perfect. True romance vibes. Hashtag yes. Perfect. Perfect. Congratulations. Jako super slavný instagramový influencer se bojím přesně toho, co se stane ve filmu Ingrid Goes West. Tady se Audrey Plaza zahraje šílenou slečnu na Instagramu, která to tlačítko follow spíš bere jako tlačítko stalk. I'm calling about a lost dog named Rothko. Ingrid se pak sérií triků dostane do života úspěšné Instagram slavné hvězdičky, ale šílenství se dá jenom těžko skrývat. Are you actually insane? Můžete si říct, no a nestačilo by jí bloknout? No ne, to vám poví každá holka, kterou jsem kdy sledoval. No vlastně, už nepoví. Anyway, how is your sex life? Around here, you're tested. Constantly fighting the impossible and every inch you climb feels like a mile. But you gotta push on. Neútoč na Rusko v zimě, určitě dobrá rada. Ale třeba takový Napoleon, ten doplatil na Rasputnici. Což je věc, kterou uvidíte ve hře Spin Tire Mudrunner. V podstatě je to simulátor těžké techniky v zabláceném prostředí ruské bahenní sezóny. Even when you triumph, and even when you survive, as grandma always said. Fuck you, hell, kurva, bliat, suka, dina, chuj! Na tom bahně je něco zvláštně hypnotického. Možná by tam mohla být i část, kdy to auto omýváte hadicí. A škoda, že tam dali tu civilní verzi Mask Uraganu, a ne ten vojenský Elbrus. Anyway, how is your sex life? Morning, 67 degrees. Today is Wednesday, August the 23rd. I'm Lee Harris. Morning. Hey, kiddo. Všední život sice nepřináší tolik radostí, ale aspoň je stabilní. Tak tomu bude ve filmu Commuter. Ne, nebude. Protože hlavním hrdinou je Liam Neeson, který si nedokáže zajít na hajzl, aby z toho nebyl masivní průser. What if I asked you to do something that could profoundly affect an individual on this train? I don't understand. Someone on this train does not belong. All you have to do is find them. Protože nedokáže chvíli sedět na zadku a tak je zatašen do psychologického experimentu a hned začne drama. Prostě, kdyby v tom vlaku čuměl do mobilu jako my všichni ostatní a nebavil se s náhodnýma lidma, tak se mu tohle nestane. What do you want from me? Anyway, how is your sex life? I may be relatively small, but I am also a titan. And this little troublemaker is the protagonist of our story, Rex, who lives on my back. I suppose you could say I'm his landlord. Titán. Už to slovo budí představy síly a moci. Xenoblade Chronicles 2 se rozhodli to slovo zničit. Budete tam totiž moc jezdit na Titánovi. Na Titánovi, který bude mít hlas jako dědeček Hříbeček. Prostě Japonci. Can you believe he accepted such a lofty job just to impress a girl? Trailery tu máme dva. Jeden, který vysvětluje ten JRPG příběh. But he just must be destroyed. Then I shall eat his tool and make mountains of cash. To není vůbec matoucí. A potom druhý, který vysvětluje ty funkce. As a basic rule of thumb for drivers, you should always stay abreast of the blades your party members are using. To není vůbec matoucí. Určitě bych to bral vážněji, kdyby to vysvětloval kdokoliv jiný než ten Titán. No, klidně ten. Anyway, how is your sex life? It's not gonna happen for you. Not in a million years. But after that? This town, Greg. They don't want me. Wish we could just make our own movie. A great idea. Disaster Artist. Film o nejlepším filmu na světě, který již bude brzy na světě. Ten scénář si psal ty nebo Tommy Wiseau? Prostě rádi se koukneme do pozadí filmu Room, který je kultovním hitem díky jeho kvalitám. Wiley, sir, please talk to me, please! You are part of my life, you are everything. I could not go on without you, Lisa. Pokud neznáte, tak The Room je film Tommyho Wiseaua, který je hodnocený jako nejhorší film na světě. A je to těžká bomba. Sám Tom Wiseau bude mít ve filmu roli Henryho,
Nemáme tušení, kdo to je, ale James Franco zachytí snad všechny jeho skvělé kvality. Action! I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark. Anyway, how is your sex life? All right, fellas. This is our chance to break out of Norman. Won't be easy. Už víme, o čem bude Call of Duty příběh, to nám říká příběhový trailer. To jsem nemohl psát já. Zdá se, že to bude velké drama s válečnými zajatci a pokusem o jejich záchranu. I'm not giving up on my platoon. We are cogs in the machine, Joseph. We start going our own way, the whole thing breaks down. When did you forget that? These are men! Our men! When did you forget? Tentokrát to bude více osobní než předchozí Call of Duty, kde jste spíše byli jenom nějakým panáčkem na různých bojištích druhé světové války. Připomíná mi to tak více Battlefield 1. Asi inspirace. If you catch my drift. Anyway, how is your sex life? Takže díky za sledování Netpluzu. A napište nám do komentářů, co na netu zaujalo vás. Zatím čau. Jděte se. Ráska prali a dloně gruže, pápli tu mali a drabjaj. Sucha blia, couka suka bljušat, sluka bljat, a stvorka suka bljat. Vyhadja, cula pjesi zavadila, suka bljat, suka.